Elektrofyziologie mozku. Po přesném zaměření připevní operatér speciální elektrody. Elektrody chirurgovi umožní skrz lebku stimulovat jemnými elektrickými impulzy motorickou kůru a následně sledovat, jestli signál dorazí ke končetinám. Na základě kvality odezvy pak lékař může s předstihem upozornit chirurga na nebezpečí poškození motorické kůry. Když signál dorazí na místo, dochází k jemným záškubům sledované končetiny, které jsou sledovány na monitoru. Tyto odezvy značí, že je motorická dráha nepoškozená.